Bony, vole. Tak takhle v téhle ulici, před domem s nápisem Tuzek, který tady stával, začínali mnozí dnešní kapitáni biznisu. I to je historie. Ale kvůli ní tady dneska nejsme. František Palacký, muž, který dal jméno této ulici, českému národu dějiny a kterému národ dal titul Otec národa a postavil jeden z největších evropských pomníků. Ale cesta k poctám bývá dlouhá a složitá. Podnikavý pražský advokát Jan Měchura vlastnil tento původně čtyřdílný dům, ale kromě toho i čtyři děti, které záhy vstoupí do našeho příběhu. Jako advokát zastupoval bohaté šlechtické rodiny při převodech majetků a přitom nezapomínal na sebe. Měchura toužil vyrovnat se šlechtě a podle toho se i choval. V rodině podporoval umělecké zájmy a poskytl proto svým dětem dobré hudební vzdělání. Ona touha vyrovnat se šlechtě ho vedla ke koupi zámku a panství v Lobkovicích u Neratovic. V zápětí koupil také zámek s panstvím v Otíně u Klatov. Nejstarší syn Eugen Leopold vystudoval v Praze práva, ale víc než právu se věnoval hudbě. Jako městský úředník v Klatovech a justiciár panství Otínského, Zelenohorského a Plánického se usídlil zde v Otíně a zval sem často přátele z hudebních kruhů. Spolupracoval se sborem Šumavan a hudbu skládal bez ohledu na žánr, včetně písní na texty básníků Čelakovského, Erbena, Jablonského a mnoha dalších. Jen premiéry své opery Marie Potocká podle Puškinovy Bachči Sarajské fontány se už nedožil. Škoda, protože v pražském prozatímním divadle ji v roce 1871 dirigoval osobně Bedřich Smetana. Jako domácí učitel v šlechtických rodinách se dostal do Vídně, kde se seznámil s Josefem Dobrovským. Ten Palackému poradil, že nejlépe pomůže národu jako spisovatel dějin. Palacký ho poslechl a vydal se do Prahy. V roce 1825, patrně při promenádě po Dobytčím trhu, dnešním Karlově náměstí, se Palacký potkává s Eugenem Leopoldem Měchurou. Ambiciozní mladík ovládal 16 jazyků, jeho kufřík, dopisoval se s řadou uměleckých osobností, měl rozsáhlé společenské styky, jeho klobouk, a pracoval pro slavné šlechtické rody. Jen jedno chybělo, peníze. To by nás, když tímhle platíme, dneska ani nenapadlo, co? Zlom v životě Palackého přineslo jeho setkání s Eugenem Leopoldem Měchurou. Ten totiž přivedl mladého pohledného historika sem do salonu v Pasířské ulici. Na hudebním soáre se Palacký nejprve zakoukal do Eugenovy sestry Antonie. Když ale neuspěl, ihned se začal všímat druhé sestry, 18-leté Terezie. Živá, inteligentní, ale poněkud churavá dívka hrála dobře na harfu a Palacký jako schopný klavírista doprovázel. Rád by ji doprovázel i jinak, ale otec Jan Měchura, bohatý advokát, se zdráhal prodat dceru za chudobného vědce. A tak trvalo déle jak rok, nežli byl Palacký pozván do Otína jako oficiální snoubenec. A až za další rok, v září 1827, se ve starém gotickém kostele v Přeclavi u Klatov konala svatba. Ke kostelu vede z Otína tato kdysi krásná lipová alej. Vlastně dodnes krásná.
Onu svatbu z rozumu Palackému jeho kritici vždycky vyčítali. Nebývalo totiž zvykem, aby si sňatkem pomohl muž. A také mu měli za zlé, že se přiženil do rodiny, kde se vůbec nemluvilo česky. Ale holt účel světí prostředky. Zde v glorietu Otinského zámku začal psát ještě v němčině první svazky svých dějin národu českého v Čechách a v Moravě. Byl v té době také oficiálním zemským historiografem, jednatelem Českého vlastivědného muzea a jedním ze zakladatelů Matice české i časopisu Vlasteneckého muzea. Navíc byl členem jak Královské české společnosti nauk v Praze, tak Akademie věd ve Vídni. Jako politický vůdce českého národa usiloval o jeho rovnoprávné postavení v Rakouské říši. Obrovskou popularitu získal v roce 1848 tím, že veřejně odmítl účast na všeněmeckém sněmu. Inicioval naopak všeslovanský sněm v Praze na Žofíně a stal se jeho předsedou. Po porážce pražského povstání v červnu roku 1848 získal trůn mladičký František Josef I. a zavedl absolutistický režim. Ministr vnitra Alexander Bach začal důsledně pronásledovat české vlastence a k sledování podezřelých živlů zavedl rozsáhlý špiclovský systém. V českých zemích od té doby folklor dost oblíbený. Otec českého národa se zachoval jako ryzí pragmatik. Mizí z Prahy na druhý Měchurův zámek v Lobkovicích a na 12 let se vzdává politického života. Žije rodinným životem a v poklidu píše, tentokrát už česky, své velké historické dílo. Manželka Terezie umírá v roce 1860 po 32 letech vzorného manželství. Je pohřbená na Lobkovickém hřbitůvku. A tak Palacký, syn chudého vesnického kantora, dědí zámek a panství ve středních Čechách. Děkuji. Po pádu Bachova policejního režimu opouští Palacký zdejší klid a vrací se do Prahy i do politiky. Jako člen českého i rakouského říšského sněmu. Opouští ideje austroslavismu i svůj výrok, kdyby nebylo Rakouska, museli bychom si ho vytvořit. A razí nové vlastenecké heslo. Byli jsme před Rakouskem a budeme i po něm. Stojí v čele snah o vybudování Národního divadla, a právě proto je to on, kdo pronese slavnostní projev při kladení základního kamene v roce 1868. Své poslední veřejné vystoupení měl v roce 1876 na Žofíně při oslavě 50. výročí od napsání práce na svých dějinách. Nastydl však, dostal zápal plic a za 2 týdny na tomto lůžku ve své malé úzké pracovně zemřel. Přál si být pohřben zde v Lobkovicích vedle manželky. Pohřeb otce národa překonal pompézností všechna očekávání. Nesčetná města a obce vyslali delegáty. Z Prahy do Lobkovic směřovalo několik set smutečně ozdobených vozů. Po cestě stály girlandy, domy kolem byly smutečně upraveny. Pohřbu se tady v tomto místě zúčastnilo neuvěřitelných 50 tisíc lidí. Největší Čech 19. století byl pohřben na tomto hřbitově. Kromě manželky Terezie spočinula s ním v této hrobce i dcera Marie.
Na jeho počest byla později Pasířská ulice v Praze přejmenována na ulici Palackého. Palackého památníky jsou v mnoha českých městech i vesnicích, ale návštěvnost u jeho hrobky, jak vidíte, je slabší. Národ poněkud zapomíná. Majetek v Lobkovicích zdědil syn Jan, právník a první profesor geografie a zeměpisu na Karlově univerzitě. Ten po 20 letech zámek prodal zpět Lobkovicům. Ti však zase o toto své rodové sídlo přišli v roce 1948. Bylo jim vráceno po více jak 40 letech ve zcela zdevastovaném stavu. Podobně dopadl i zámek v Otíně. Palackému svatební kalkul i politickou opatrnost dějiny odpustily. Historie umění ho uznává také jako vynikajícího muzikologa a zakladatele hudebního oddělení Českého vlasteneckého muzea. Jeho vskutku životním dílem jsou však dějiny národu českého v Čechách a v Moravě. Od roku 1912 shlíží jejich autor František Palacký z pomníku Stanislava Suchardy na náměstí, které nese rovněž jeho jméno. Není zde klid otínského zámeckého parku ani labských břehů u zámku Lobkovického. Ony ale české dějiny, o kterých psal, byly také málo kdy klidné.